Eva se mě ptala, jak partnerovi udělat orálně opravdu dobře. I když jí partner říká co a jak, stále prý není dostatečně něžná. Co s tím? Evička mi napsala, jsem s přítelem už přes 2 roky a tak rok mi říká, že mi nejde orální sex. Je to můj první partner, kterému jsem orální sex vůbec začala dělat. Ze začátku to prý bylo dokonalé, že jsem se jeho penisu asi bála. Ale teď, že nejsem dost něžná, že ho to bolí nebo nic necítí, ale já si nemyslím, že by se můj přístup změnil. Snažím se, ale není spokojený, tak raději nechce, abych mu to dělala. Já bych mu to ale ráda dělala tak, aby spokojený byl. Několikrát mi říkal, jak to mám dělat a já si myslím, že to tak dělám, ale prý ne, že nejsem něžná. Tak nevím, co mám dělat, jak se to mám naučit. Evi, tohle zažívá řada mých klientek. Někdy se člověk fakt snaží a ono ne a ne, že? Já vám dám teďka takové 3 velmi důležité tipy v tomhle videu. První z nich je, jak se to můžete naučit rychle a bezproblémově. Můžete přijít na náš kurz Umění potěšit muže, kde se naučíte od anatomie, hmatů až po orální sex všechno. A fakt mi věřte, zažijete spoustu aha momentů. Spoustu skvělých ženských kolem vás vám taky bude různě říkat, co oni vlastně ve svých vztazích prožívají. A to sdílení si myslím, že na tom kurzu je také jedna z takových velkých hodnot, které vlastně ta práce v té skupině žen s podobnými tématy přináší. Další 2 věci. Za druhé, hned teď si řekneme něco k lepší zpětné vazbě, protože takhle se to ani se snahou partnera fakt nenaučíte. A za třetí, v pokračování tohoto videa si společně řekneme na www.sex-kafe.cz, jaké cvičení s partnerem můžete dělat, abyste si vzájemně lépe řekli, co by vám při orálním sexu mnohem víc vyhovovalo. Tak teď k té zpětné vazbě, ano? Reakce vašeho partnera jsou celkem rozporuplné. Jednou to není dostatečně něžné, je to takzvaně moc. Jednou je to příliš, řekne, hrubé, že ho to až vlastně bolí. Rozhodně je lepší, pokud vám partner stran zpětné vazby říká, čeho chce více a kde přesně. Pokud se v komunikaci zaměřujete spíš na to, co jeden z vás nechce a na kritizování toho druhého, tak tím vytváříte nejen bloky v celé komunikaci, ale i samozřejmě ve vztahu. O tom byste se ostatně dozvěděli mnohem víc v našem úplně novém kurzu Erotická komunikace, kde se právě bloky ve vzájemné partnerské komunikaci hodně zabýváme. Takže v každém případě je třeba, abyste se doučila anatomii citlivých míst na penisu, tedy to, co jsme se příliš ve škole nikdo z nás neučili. Které části jsou ty citlivé, na kterých je potřeba ubrat a které naopak tolik citlivé nejsou a kde naopak potřebujete třeba použít větší tlak nebo nějakou intenzivnější stimulační techniku. Anatomické názvy se ale musí doučit i váš partner, protože pokud vám dává zpětnou vazbu ve stylu bolí mě to a neřekne, kde přesně, co a jakým způsobem byste to mohla změnit, tak je vám tahle zpětná vazba dost na houby. Jenom snižuje sebevědomí a v podstatě vás vlastně vůbec neorientuje v tom, co děláte špatně. Proto nemáte šanci se to naučit lépe. Potřebujete vědět, na kterých konkrétních místech penisu váš partner ocení větší tlak a na kterých ocení něžnější doteky. Jaké druhy stimulace má rád na ústičce, jaké má rád na lemu žaludu, jak je potřeba se ho dotýkat okolo ústí močové trubice, jak je třeba se dotýkat těla jeho penisu a třeba i okolí genitálí. To vše by vám váš partner měl být schopný říct a pokud není, tak v tom problému rozhodně nejedete sama. Zkuste tedy být o něco odvážnější a vyžádejte si od partnera konkrétnější zpětnou vazbu. Kde konkrétně chce, abyste ubrala? A kde konkrétně chce, abyste naopak přidala více? A teď pro vás mám to praktické cvičení, kde si vzájemně řeknete a vysvětlíte, co vlastně jeden z vás tomu druhému může dělat, tak aby se to vašemu partnerovi mnohem víc líbilo.
To praktické cvičení najdete na stránkách www.sex-kafe.cz v pokračování tohoto videa. Najdete tam přes 20 hodin dalších videí a nápadů a tipů pro váš lepší sexuální život. Celý program je vlastně možné sledovat po zadání e-mailu jeden týden zdarma a poté, pokud vás naše práce zaujme, tak nás vlastně můžete podpořit částkou 90 korun na celé 2 měsíce. Není to tolik a získáte spoustu zajímavých informací. Takže my v plné verzi pokračujeme dál. No a pokud se nechcete dívat, tak příští týden zase na viděnou tady na YouTube nebo kdekoliv, kde nás sledujete.